ideální podmínky pro kitesurfing, hlavně pro začátečníky. Mělká voda a stabilní vítr. V laguně Lo Stagnone dnes jedno z největších turistických lákadel. V rámci evropských kajtových lokalit zase vyniká rozšířenou sezónou od května do konce října. Na vodní hladině se zde můžete projet i v zimě, ovšem ne na laguně, ale přímo na otevřeném moři. Kite, co pro mě znamená? Pro mě to znamená svoboda. Je to věc, kdy já si můžu absolutně vyčistit hlavu, kdy nemusím přemýšlet absolutně nad ničím. Radek Blažek je Čech, který kitesurfingu sám před několika lety zcela propadl. My jsme vydělávali pouze na to, abychom to mohli provozovat. Jo, proto samozřejmě myšlenky šly veškeré stranou, co se týče pracovní morálky a vedlo nás to prostě pouze k moři. Nakonec se vzdal své práce ve stavebnictví a začal přemýšlet, jak být tomuto sportu opravdu co nejblíže. Rozhodl se, že si zkusí otevřít kitesurfingovou školu. Líbila se mi Sicílie, a první jsem našel ten flag. Našel jsem si tady pouze jedna windsurfařská škola, která tady tehdy, ani to nebyla windsurfařská škola, byla to komunita windsurfařů, kteří tady nějakým způsobem fungovali. Lo Stagnone si Radek vytipoval na internetu pomocí satelitních map. Z Čech pak odletěl do sicilského města Trapani, které je jen několik málo kilometrů od laguny. Tam na něj čekal místní windsurfař Nikola, který ho po laguně a okolí provedl a zasvětil do místních poměrů. Přijetí od místní komunity nejprve nebylo vůbec přátelské. Kamarád Nikola, který mě tady s nimi seznamoval, tak říkal, dívejte, tohle je Radek z České republiky, rád by si tady otevřel kiteboardovou školu, stráví tady s námi týden, jo, pojďme mu s tím pomoct. A samozřejmě ti kluci řekli, tam jsem človíček, který v životě si nic neotevře. Nakonec se to Radkovi ale podařilo a stal se tak jedním z prvních, kdo do Lo Stagnone kajtaře přivedl. Za 8 let si na laguně vybudoval zázemí a jezdí k němu milovníci kajtu z celého světa. Kolem jeho školy postupně přibyli i další. Dnes je kitesurfing i díky němu zdejším hlavním turistickým tahákem. A místní s ním už nebojují, naopak se mnozí z nich stali jeho přáteli. Tohle místo je opravdu kouzelné. Je totiž blízko otevřenému moři a je tady také mělká voda. Je to prostě ideální pro začátečníky, protože tady také fouká velmi dobrý vítr. A když už budete zpět na pevnině a vydáte se opět kajtovat, určitě se nedaleko laguny proleďte kolem opuštěných solných pánví, takzvaných salin. Čeká vás nevšední scenérie a jedinečný požitek z jízdy. Když fouká správný vítr, dá se na kiteboardu létat i opravdu vysoko nad vodní hladinou. Když ale nefouká, ani ti nejzkušenější jezdci nic nezmohou. Proto si Radek u své školy vybudoval vlastní větrnou stanici. Vytvořil jsem tady svou aplikaci, která nám měří sílu větru, směr větru, teplotu, měří nám to v uzlech nebo v metrech za sekundu. A když si slidnem, máme tady webkameru přímo na spot, takže máme kompletní záznam z celého spotu, jo, z naší meteostanice Windguru. Na laguně s Radkem žije během sezóny i jeho žena a jejich 2 děti. Kitesurfing rodinu provází celý život. Zuzku Radek poznal před 12 lety právě díky němu. To si pamatuju úplně přesně. Byli jsme v Řecku na Levkádě a já jsem tam v tu dobu učil. A moje žena si drandila kolem mě. Slovo dalo slovo a od té doby jsme zůstali 12 let spolu. A z kitingu se pro mě stala i práce, protože já jsem dřív pracovala úplně v jiném oboru, v reklamě.
Zuzka Radkovi pomáhá vést školu a jejich děti mají blízko k vodě stejně jako rodiče. Starší 6letý syn Štěpán s rodiči už dokonce jezdí. Je to zvláštní, ale je to rodinný sport, protože hodně jako kdyby našich vrstevníků ten kiteboarding dělá a mají ty děti. Takže přijedou sem rodiny s dětma, nemusí ta žena ani kajtovat, užije si to. Důležité ale je, aby nejen děti, ale i dospělí dodržovali a uměli základní záchranná pravidla. Kiteboarding se totiž řadí mezi extrémní sporty a v případě nedodržení pravidel může být i nebezpečný. Každý jezdec by měl umět použít předtím, než jde do vody, především tzv. Rescue systém, tedy to, jak od sebe v případě potřeby odepnout draka. Člověk by si měl udržovat určitou vzdálenost od kajterů, od lidí, kteří se učí na vodě. A pokud tohle budete respektovat, budete mít v sobě pokoru k moři i větru, užijete si chvíle, kterým se moc nevyrovná. Chvíle nespoutaného svobodného letu nad mořskou hladinou.